Doňo Giorgino, tu levou ručičku trošičku výš, ano, trošičku výš. Grazie, grazie, prego. Prego. A errore mio, Doňo Giorgino, trochu jsem se zmýlil, tu pravou ručičku. Pravou ručičku, trošičku, víš? Grazie, signora, grazie. Ale tak. Předtím jste říkal levou, maestro. Vy jste se mi zdá trošičku popleta, že? No tak my Malízi jsme všichni trošičku střelení, že? Víte, čím se teď zabývám? Kolega Leonardo? Ne. Určuje jakýsi koeficient tření. Ale neříkejte tření. Tření. Já jsem netušila, že se zajímá o ryby. Můj strýc, kardinál Conti, tvrdí, že ten Vinci je cvok. Debilo, mistiego. Minulý týden prý vymyslel padák. Řekla jste padák, Doňo Giorgino? Padák. Já sice taky nevím, co to je, ale zdá se mi to být jeho vadinou. Kdyby vymyslel najlonky, že? Nebo starou mysliveckou, ale padák. Ne, my Malízi bychom měli pouze malovat. Víte, proto jsem odešel z federací, jo, ne samé schůze, že? Semináře, konference. A doma bambini affamati, affamati, kručilo jim v bříšku, že? Doňo Giorgino, teď jste se mihnula. Já nejsem socha, majstro. Sochu bych nemaloval, Doňo Giorgino, nemaloval. Sochy taky nemají čím platit, že? Vás bych maloval za jediný pohled, Doňo Giorgino. Jestli brzy neskončíte, nedočkáte se ani toho úsměvu. Já už jsem celá dřevěna. Ne, zkusáte, Doňo Giorgino, portrét není vejce na mě, to já nejsem rychlomalíř a vzhledem k účelu si musíte být podobná. Si míle. Ještě posledních pár tahů, Doňo Giorgino, a momenty a budu hotov. Finito! Jsem hotov. Já se těším, já jsem zvědavá. Už to nenapínejte mě, ukažte mě. Doňo Giorgino? Da? No co je tohle? No co to má znamenat? Proč je to tak mrňavý, tak píkolo mrňavý? Píkolo mrňavý? Píkolo mrňavý. A čtyřikrát, Doňo Giorgino. Přesně jak jste si přála. Řekla jste přeci, ano, vzítla jste výslovně, že to chcete do pasu. Per passporto.